Ahoj Freaks, já vás zdravím u takového krátkého tutoriálu a bude se jednat o to, že vám ukážu, kde sehnat veškeré ovoce a veškerou zeleninu, nebo jakým způsobem a nejlépe a si to pořídit, než abyste hledali furt něco a tak dále a tak dále. Předně potřebujeme zapnout cheat. Všechny cheaty vám napíšu do popisku pod video. Testing cheats. Testing cheats. True. Tak, toto je první z nich. Další z nich, já nevím, jestli je to potřeba zas tak, ale já si, já si ho dávám. Je to bb. Uh, show hidden objects. To je druhý. Pak si dávám bb. Ignore. Gameplay. Unlock. Settlement, může jsem to napsala dobře, S sentitlement, pardon, S sentitlement. Tak a teď když se podíváme do režimy, režimu stavby. A tady jsem na nábytek, tak uh, si já sem většinou napíšu třeba uh, citron, citron. A mělo by mi to najít prostě klasický citron. Nemělo by tam být, jako můžete se ho koupit normálně, zasadit všechno. Nemělo by tam být, počkejte, já vám ukážu, jestli. Uh, tady toho sto, hvězdička, hvězdička, ladění, hvězdička, hvězdička. Takže, kdybyste chtěli jabko, tak určitě musíte koupit tohle 100 a nekupovat to, kde je název ladění, protože vám pak nebude prostě fungovat. A když si dáte třeba. <kly> ten citron, tak už vám to tady vygeneruje spoustu jakoby, ostatních. Nedá se to kapičkou uh, klonovat, a proto já to vždycky jakoby, zasadím a mám pokoj prostě. Jediný, co tady chybí z nějakého divného zvláštního důvodu, tak je cibule. A, ale jak vidíte, je tady dračí ovoce, máte tady prostě uh, všechno. Navíc jako bytla stenčíte dobrý, že opravdu tady máte věci, které normálně neseženete. A to vám škážu, já se vždycky dávám hvězdička ladění. Tak, hvězdička, hvězdička ladění a máte tady prostě spoustu věcí, které jsou jako by v dosen 4, ale nemůžete se je normálně koupit. Takže zase jako by doporučuju a tady ten cheat tady k tomuhle. Máte tady spoustu uh, jídla, nevím, jestli to jídlo asi nebudeme jedle, ale má to, to tady prostě, nevím, čemu to je. A je tady toho fakt spousta. Já to občas používám. Maršmeláková šušenka. A tady máš maršmelákovou šušenku. Tak, a další z těchto z těch věcí, nebo druhá z částí, když chybí prostě, <laughs> když chybí cibule, když chybí cibule, tak uh, mám Adíka na telefonu, Adík mi sdělí, kde je můj prostě pozemek, kde se dá uh, sklízet kde se dá sklízet uh, ovoce a zelenina já si dám pozemky dám si zahrnou uživatelský obsah a myslím si, že to tady někde měla mít nejoblíbenější, nejnovější sakra, sakra, sakra uh, dávala jsem si to ukládala jsem si to a doufám, že to tady budu mít, jinak já už zešílim a já to tady prostě asi Jo, mám to tady. Tak, dáte si do vyhledávače. Dáte si do vyhledávače přes komunitu. Název položky dáte Sunnyside Garden, takhle jak to vidíte. A já vám asi ještě pinknu, pinknu pod, do popisku pod tohle video a asi odkaz přímo na Sunnyside Garden. <kly> Sunnyside Garden si Máme si úpravu světu, přijít k světu a Sunnyside Garden se někde postavíme. Pozemek se připravoval asi tisíc let, já nevím, teď tam je ta moje můra bydlí. Kde bydlí? Ona bydlí ve Vrbový je fajn. <coughs> tak, pojedeme za Murkou a Murka vycestuje tady a do tvého úžasného pozemku. Tak, sem, sem, přesně sem, přesně sem. Jinak samozřejmě přes ty tam máte i různé belinky, i um, takový divný ovoce, ne, ne, atypický typický ovoce. Tak a tady už jsme v krámku, v zahradách, kde jsou prostě všechny veškeré květiny. Můžete si a tady koupit i sazeničky, můžete si tady koupit bobulku kraví rostliny, plodulovou bobulku si můžete koupit, nemůžete, můžete ji sníst, no tak L lohnout ji nemůžu, sníst bobulku, sakra katemet, nemůžu si to koupit, jak je to možný, ale normálně mi to jako by fungovalo, možná, že jsem to, možná se to musí nastavit jako obchod, a normálně mi to prostě všlo. Nicméně nevadí, nevadí. Uh, tak, uh, máme tady brambory, uh, rajčata, cibule, který potřebujeme. Máme tady keršalvěje, mrkev, špenátovou rostlinu, bazalkový keř, prostě všechno, na co si pomyslíte, stopkoně, má to tady prostě vlastně bezigalaktický nějaký blbosti, hrozny, a tak dále a tak dále. A ještě možná, že je fakt problém, že já jsem to nedala, a že já jsem to nedala na... A, a, a. Třesní vždycky mi to šlo. Že jsem to nedala jako obchod, tudíž tím pádem, já jako by si tam nemůžu tady tyhle věci kopit, ale jinak je to prostě úplně naprosto na prodej, na prodej v pořádku. Takže jo, já se s vámi rozloučím, všechno budete mít v popisku pod videem, doufám, že se vám ten tutoriál třeba hodí, protože mě se jakoby hodí. <laughs> já jsem dlouho vymýšlela, co jako zase budu dělat a pomocí tady tohle čítu se mi zadařilo, nějak jsem zase se toho dopatrala, já vím, že jsem už na to nějakým způsobem někdy přišla jsem na to zapomněla, ano, znáte mě. A jo, mějte se že jsem skvěle krásně, hrajte si a příště zase ahoj freaks, Oi, oh, oi, oh, oi, oh, oi, oh, oi, oh, oi, oh, oi, oh.